máte to vykopu se zavázanýma očama, vole. A tak se nehádejte. Zítra bude další 12. Nebo 14, uvidíme. Je, už nemá cigaro zapálené. Poprvé. Bagrista. Vždycky měl cigaro zapálené a už nemá. Já mám halogeny, ti rožňu. Samozřejmě, že zítra. Honzo, jak toto kopneš, my to tam budeme dělat a ty půjdeš toto trochu zaházat. Ne, ale úplně. No tak do půlky.